To vše jistě pro generála představovalo náznaky toho, že se blíží válečný střet mezi Východem a Západem. Právě proto se všemi svými silami snažil, aby Čechoslováci nebo alespoň jejich část stáli v hrozícím konfliktu na té správné straně. Za tomu patří náš dík, který jsme se pokusili vyjádřit i dnešním vydáním historického magazínu. Našim milým hostům děkuji za návštěvu ve studiu. Vám všem pak přeji krásný zbytek večera a těším se s vámi opět brzy na shledanou. Když jsi se dal na balet, končíš alebo začínáš? Tančete, ať zaženete všechny neduhy. Mám já to na mou. Jde jako dušnost, je exém, je vždycky fraktura. Růže moc, to je tortura. Roztančená manéž, bolka, polívky, v sobotu ve 20 hodin na ČT1. Ještě se dovedem smát. Když má dceruška narozeniny, nesmí tatínka cestou domů. Tady nemůžete. Nikdo zdržovat. Dejte mi nějaký drobný. Ne, já jdu domů. A teď vytáhněte zaměřovat. Nebo se táta bude zlobit. Ne! Už jsme tady všichni. Michael Douglas. Moje dcera má dneska narozeniny. Ve filmu Volný pád. V sobotu ve 21.20 na ČT1. Který měl zachránit mladý život. Pamatuju si všechno. Od první třídy až po své 70. narození. Dvě ženy v jedné bytosti. Ale o té... O tomhle stvoření já nevím nic. Tereza Brodská ve filmu Jaromila Jireše. Prosím vás, to byla jediná možnost. Pro nás i pro vás. Vy jste si to vymysleli. A já to teď mám žít. Dvojrole. V neděli ve 20 hodin na ČT1. Pořad o všem, co se děje v televizi. S námi vám nic neunikne. Nebuďte jen divákem, mějte přehled o televizi. ČTčko. Každou neděli podvečer na ČT1.